Takže ahoj a tohle video je teďka budu sama dělat s kořicou challenge. Se zase pozvracím, teďka to všechno připravím. Mám tady z kořici a lžičku. Radši jdeme na umyvadlo nebo starý poblivo. Takže doufám, že mě vidíte. Tady mám tu z kořici. Počkejte, já se naberu nějak. Fuj, to cítím, už mi zase blbě. Ježiš, fuj. Moc toho nedám, protože nemám už moc kořice, takže pozor. Takže 3, 2, 1, teď. Minusko. Vlastně jsem musela dělat pití, fuj. Já se budu mít úplně to v krku. Takže tohle bylo pro dnešek vše. A ještě večer budu kreslat kořici. A dneska už ne, zítra možná, až vyjde nové video. Takže 3, 2, 1, čau!